papě na podlaze, zatlačit do stropu, odklonit vpravo, zatlačit do stropu, spustit dolů. Dech, nádech až nahoru, výdechem pata na podlahu, výdechem odklonle, nádech na střed, výdech vpravo, nádech na střed, s výdechem ruce dolů. Nádech až nahoru, výdech paty, výdech odklon, nádech na střed, výdech odklonit, nádech na střed, zatlačit do stropu, výdech dolů. Naposledy nádech a výdech. Nádech, výdech. Nádech a výdech. Druhý kus brokátu, napínání luku. Výchozí pozice, postoj železného jezdce. Překřížení dopředu a natažení luku vlevo. Rozpažit, dlaně ke stropu, hlava na střed a horní překřížení dolů. Na opačnou stranu překřížit před trupem a natáhnout vpravo. Pohled vpravo. Otočit dlaně a pohled. Spustit dolů. Nabrat a natáhnout luk. Ruka, která drží luk, je v pozici nebeské ruky. Ruka, která napíná tětivu, má dvojpařát, ukazováčku a prostředníčku. Nádech rozpažit, výdechem dolů. Naberu, natáhnu. Platí pravidlo, která ruka bude natahovat tětivu, teď pravá, ta je blíž k tělu. Napínám pravo, tětivu napíná levá ruka, proto je blíž k tělu, proto je v háku. Nyní dech. Nádech a výdech. Nádech, výdech. Plynu, nádech. Výdech, nádech a výdech. Levo, nádech, levá u těla. Výdech, nádech a výdech. Naopačnou, nádech. Výdech, nádech a výdech. Třetí kus brokátu, spojení nebe a země. Výchozí pozice, chodidla na šířku boku, mírně pokrčená kolena, pánev v neutrální poloze. Ruce přeberu ní, dlaněma nahoru, tam se rozdělí. Jedna do stropu, dva k podlaze. Před tělem spustit paži. Dolů, dlaní k tělu. Na opačnou stranu. Ruce před hrudník, pravá nahoru, vytočit, spustit. Nahoru, nahoru. Horní ruka špička na prstu stranu, dolní ruka špička na prstu před. Otočit, spustit před tělo. Pozor na zvedání ramen, rozdělit dráhu a spustit. Hrudník, nahoru, do stropu do podlahy, spustit. Před hrudník a až nahoru je nádech se spouštěním výdech. Takže nádech a postupný výdech. Naposled nádech, až nahoru ruka, výdech spustit. Nahoru nádech, a ruku spustit výdech. Čtvrtý kus brokátu, posvátný jeřáb, pije vodu. Základní postavení, chodidla na šířku boku, lehce povolená kolena, pánem v neutrální poloze. Hlava do předklonu a přes rameno do záklonu. Předklon a přes rameno záklonu. Do předklonu. Přes rameno do záklonu. Předklon. Záklon. Pozor na kymácení ramen. Pozor na předklony a záklon. Ramena na místě. Předklon. Záklon. Předklon. Hlava přes rameno.
zákon je nádech, do předklonu výdech. Nádech dozadu, výdech dopředu. Nádech a záklon hlavy, výdech přes rameno předklonu, nádech vzad a výdech před. Pátý kus brokátu, otáčení nebeského sloupu. Východní pozice, postoj železného jezdce, ruce uprostřed vzdálenosti kyčel koleno, prsty dozadu, otáčím hlavu, ramena, boky, vracím zpátky. Hlava, ramena, boky a zpátky. Kolena musí zůstat na místě, takže rotuji. Hlava, rameno, boky a zpátky. Pracuji až do protažení lokte. Hlava, ramena, boky. Loket a vracím pomalinku zpět. Nádech, s výdechem rotuji. Výdech, vracím zpět. Výdech a nádech. Výdech a nádech. Výdech, nádech. Rotace výdech, nádech zpět. Výdech z rotací, nádech na střed. Šestý kus brokátu, nejprve ze předu. Nahoru. Vyrolovat nahoru, dlaně do podlahy, hlava do stropu. Nyní ze strany. Ruce neustále ke stropu, až nahoru, zatlačit do stropu. Předklon, protnutá kolena, dlaněma zatlačit do podlahy. Povolit kolena, pomalu vyrolovat nahoru do zpřímeného stropu, dlaně zatlačit do podlahy, hlava do stropu. Takže zvedám dárku, teď nahoru, předklon, dlaně tlačí do podlahy, pokrčit kolena, pomalu vyrolovat nahoru, do zpřímeného postoje, dlaně do podlahy, hlava do stropu, nahoru, nádech, do předklonu, výdech, protnutá kolena, vyrolovat, nádech, dlaně a hlava, výdech, naposled, nádech, až paže nahoru, výdech, propnutá kolena, dlaně na podlaze, špičkama k sobě, pokrčit, nádech nahoru do vzpřímeného trupu, výdech, dlaně a hlava. Sedmý kus brokátu, odtlačování pěstí. Postavení, postoj železného jezdce, pěsti na pase, dlaněma nahoru. Otočit hlavu, otačíme pěstí, na konci je pěst ve svislé poloze. Stažení pěstí, hlava na střed, otáčím, otačuji na druhou stranu. Pozor na prohýbání v pase, pozor na souběh ruky a hlavy. Doleva a zpátky. Mír, nádech a výdech. Nádech na střed, výdech. Nádech, výdech, nádech a výdech. Pěst nezatínám silou, je uvolněná. Takže nádech, výdech, nádech, výdech. Nádech a výdech. Osmý kus brokátu, jednota jino a jano. Výpon na špičky, hlava do stropu, paty zpátky na podlahu a odlehčit lembu nohou. Na špičky, hlava do stropu, paty na podlahu, odlehčit lembu nohou. Nahoru vytáhnout, položit paty, klenba ze země. Nahoru.